1955. Už jsme tu měli být. Už jsme tu dávno měli být. Klid, však jsme ve strážnici. A vůbec, já už tady na tebe čekám od minulého výročí. No ty si nestěžuj. Já jsem tu první musela být sama, pak za mnou došla 1, 2 a 3. Cvěrka se tu motala s tím ševcem, jak tu vandroval a tebe furt nikde. Ale nehmete ho, však já za to nemůžu. Ale když se tak na tebe dívám, mohlo by nám to spolu až slušet. Když už jsme se konečně potkali, zkusme to dát dohromady. Ty mě znáš teď myšlenky. Hnedka, jak jsem tě viděla, jsem si říkala, že budeme mít hodně společného. To bychom to naše setkání mohli aj oslavit. Těžký je, těžký je, těžký, ten kameň mlýnský, ten kameň mlýnský, však ještě těžší, však ještě těžší, je stav manželský, je stav manželský, ten kameň mlýnský, ten kameň mlýnský, odvalit může, odvalit může, však stav manželský, však stav manželský, zrušit nemůže, zrušit nemůže. Neber si ty, můj šohajku, pro peníze mám. Jak si půjdeš do hospody, pro velikou šohajku, vybíhne z hladu i ze starou babu. Neber ty si, můj šohajku, pro peníze mám. Oženíš sám, nevyspíš sám, dojde na ťa převelíká žuza, nebudeš už chodit do ráza, chodit do
Oslavy? Ale kde? To tak někde, kde nám nebude smutno. Ano, ano, nejlíp někde, kde se to pětkama jenom hemží. Tož pojďme do školy. Třeba se tam aj něco přiučíme. Dobrý večír. Jmenuji se Šimša. Štěpán Šimša. Že nevíte, který? Tož my býváme na kraji Tvarošky. Tož víte, nás je doma moc. Mamka, taťka, Klára, já, Mariána, Amálka, pes, kočka, i babičku a dědu máme. No, proč vám to tu vlastně takhle vykládám? Vítajte, Štěpáne! Mamka ta nám vždycky povídá. Když je vás tak moc, tož se musíte představit. Tož se představil. Mamka ta je doma na mateřské, ale taťku toho určitě znáte. Pracuje na skanzéně a tam jsou furt nějaké akce. V zimě, když je koledování, tož taťka tam vykládá dětskám různé příhody, povídky a tak. Zdár, jednu nám povídal, jak to bylo, když babička a děda ještě chodili do školy. Nám se to moc líbilo. Zdár, to jsme vám to došli zatancovat. Jsem chodil do školy, učil jsem za litery.
Už to mám. Dáte si souboj v hádankách. Kdo přehádá, vyhraje. Kdy a kde? Ve 4 na luce u lesa. Pojďte sem podat si ruky. Fuj. Dívajte se, co jsem si pošťal od stařečka. Fajku, ty stařenka vždycky brblůže zase diví. To říká, nevrfleva mušo, rozmýšlám. Tož snad nás taky něco napadne. Stojí krejčí na pasece, 1000 jehel sebou nese. Já to taky chytlo. Asi tam na postroj. Haj, husičky, haj, před zelený haj. Haj, husičky, kde podluky, a já půjdu na jahůdky. Haj, husičky, haj, jak zelený haj. Jste tu všetci? Ne! Tož můžeme začít. Vy začínajte. Sedí pana v kvítí, celá se jen svítí. Dáš-li paně polena, vyženeme Jelena. Co je to? Jsou to plameny! Puťa, puťa, puť, přeji dobrou chuť. Zrnka zobu, zoby, zob, paní má moje štěhoď. Běží kolem sestřička, žlutonka je celička. Naše máma slepice se zobala nejvíce.
God, děcka jsou šikovné. Tam nás do žákovské asi nikdo chtět nebude. A co z nás teď bude? Nebejče, buď chlap. Chlapy už na známky nehledá. Buď chlap, to za ti lehko řekne, ale horší udělá. Tak furt nemil a pojď sem. Pustí mě tam. Nepustím. A proč? To je podle velikosti. No právě, však já jsem vyšší. Ale? Aha. To nevadí, já umím krotit medvědy. Kluci, zanechci nakročit ale medvědu. Jo, kde je medvěda? Hej, hurá! A kluci, my máme Silviána. Viděl ho někdo? Já jsem tady. Tady nahoře. Kde jsi tam vzal? Jak jsi tam vylezl? No já jsem sem vylezl a nevím jak důle. No vím kde. Je v zahradě na sadě nějakou mazinu. Za mazinu a prý když tam vyleze, to bude co? Slůví. Co? Nevím, ale slůví. No, počkaj. S děvčískem? S děvčískem. Ale kluci, dostaňte mě důle, já tady nechci nechat mládí. Tak mi ti aspoň pošle pomocníka. Já vím koho! Hradky! Kluci, to nebude. My ten strom musíme skočit. No, ty máš rozumu jak poslanec. Kde tady chceš vzít pilu? Já bych aj viděl. On má zubů plnou hubu, bez papního, pojď pod brýho. A na si! Petro a Vondín! Petro, Vondín! Petro, Vondín! To by vám šlo, ale co já? Puli ne, vymysli něco. A co já jako? Tady se dívá velipaša z Bagdádu a nic? Nic, styk, pyramidu a soldánu. Já bych šel úplně nejvíc, můžu? Ne. Já nemám nohu! Vykašlíme se na něho. Co když jsme si zahráli na hodinu? Jo! Na to hrajeme pořád. Ty na to dáš pořád. Ano. Dobré,
fakt nedostane. Máme problém. Kluci, tak mu aspoň zahrajeme. Jej, Damare! Ty, Silvo! No, co jste vymysleli? No, my krasnala sice necíláme, ale aspoň ti zahrajem. A jaký? Raz, dva, tři, na jabloni, na vysoké, můj slečně slává moje. Navzdáváš, ukáž jakou řitku máš. Já mám řitku placatou, na 2 půlky rozťatou. Já mám řitku placatou, na 2 půlky rozťatou. Kluci, vy než jste mě dostali důle, já jsem tam z vás aj vyrůstl, já už si s váma hrát nebudu. To sami nulej. 4 koze, 5 cal, kdo se skočí, ten je chlap. A já jsem si seskočil, ale jsem sám zatočil. A já jsem si seskočil, ale jsem sám zatočil. A jo.
teda řeknu ti, myslel jsem si, že mezi těma chlapama to bude lepší. Samé poskakování, samé hej, hop. Co je na ten? No přece hlavně ten rytmus, který mají v nohách. Jak skáču, vysoko, přes palice, na přeskáčku. Ale na doby jenom někdy. Zapomeň na doby, to musíš cítit. Jako tlukot srdce. Buch, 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 buch.
No ještě štěstí, že byla ta přestávka. Jinak bychom ten buchod nemuseli snad ani vydržet. Ale, prosím tebe, ty děláš, jak kdybys byla nějaký kardiak. Kardiak zrovna ne, ale srdcař, to jo. Aha, takže hlavně do všetkého jde to srdíčko. Ale nedělej si srandu. Musíš uznat, že takové danaje jsou pro všetky strávničany srdcovka. Jsem tady za celý pořad ještě žádné neviděla. Všecko bude a uvidíš, jak do toho půjdu srdcem. Muziko, dobré
na vrbecké roli. Na vrbecké roli. A já se také dám. A já se také dám. Srdečko na stráženickém městě. Na stráženickém městě. A já se také dám. A já se také dám.
Říkal jsem se, ale musím říct, že ten Danaj je opravdový strážnický poklad. Poklad? Cože? Jaký poklad? Nějaký drobák by se ani hodil. Že ty hned myslíš na ty dukátky a grajcárky. Jestli náhodou ze strážnice, poklad nemusí jenom kovově zvonit. Třeba hodňáci mají hlavně tekuté poklady. A jaké? No to by mě teda zajímalo. To se pojďme podívat, ale hlavně nenápadně. Já budem nocovat. Aničko, počkaj, neutekaj. Aničko, povedz, kedy si ma vezmeš? Já ti nepovím, já sama nevím, koho sa bylo nepotešený na veži hodí. Já sa nepýtam na tvé hodiny, rád bych sa dostal nepotešený do tvej rodiny. Do mej rodiny sa nedostaneš, ty si bohatý a já chudobná, ty můj nebudeš. Aničko, no tak. Ticho, čuješ? Co to bylo? Blížko sa schovajme. Půjta sem, Salekev. Co si ty, Matoušu? A kde jsou ostatní? To je tma, kdyby aspoň ten měsíček chtěl zasvítit. No, to je lepší. Babi, pojďte sem. Myslím, že jsme to našli. Aničko, počkej tady, já tady jdem poslat do domu. Náš dědáček Zelhotek měli si povídali. Pojdeš vinnou cestu až na Šibenák a pod Šibenákem je studnička. A keď od nej udeváš 50 krokov smerem k Javorine, dojdeš pod starou jabloň. Tam hledaj. Stará jabloň, během, to se nejme do práce. Pojďme na to. Já vám posvítím. Hey!
No to ne, musíme jít dovnat. Jinak nás nebudu vidět. Hledám ze stropů.
Vážení přátelé, děkujeme vám moc za váš potlesk. A musím poděkovat ještě dalším lidem, bez kterých by se ten dnešní večer nemohl obejít. Omlouvám se, ale je jich víc, musel jsem si na to udělat tahák. No. Takže, v prvé řadě zvu na jeviště cymbálovou muziku Krepina, která nás většinou času doprovázela. Primářem Vítou Kučkem. Dál bych chtěl pozvat horňáckou cymbálovou muziku Romana Sokola. Pojďte dál. Vytlačili mě k dalšímu mikrofonu, od kterého bych chtěl přivítat na jeviště opět dětský taneční soubor Danájek pod vedením Jany Hanákové. Ještě ne na závěr, ale chtěl bych přivítat taky bývalé členy souboru lidových písní a tanců Danaj, a to Jožku Šťastného, řečeného Happy, Staňu Zelíka, řečeného Pišoňa, Juru Vítka, řečeného Hotouna, Juru Gazárka, řečeného Gázu a Lukáša Gajdu, řečeného Lukáša Gajdu. Program nám taky zpestřili hosté z Brna, a to gajdoši Ondra Trihuk a Lucka Žaludová. Tyto hosty jsme získali na festivalu ve Východné, když se neměli jak dostat do České republiky. A teď už opravdu na závěr bych chtěl pozvat 55letý, ale velmi mladý soubor Danaj. Našeho mnohonásobného slavíka. Tleskejte nám, my to máme strašně rádi. A zatleskejte prosím taky našemu dvornímu zvukaři, panu Reichmanovi z Dolních Bojanovic. Děkujeme. Neviděli byste v podstatě nic, protože by tady byla tma, kdyby nás neosvětloval tady Peťa Janás z kulturního domu Strážný Čán. A děkujeme celému kulturnímu domu Strážný Čán za poskytnutí perfektního zázemí a perfektní spolupráce. A aby děkování nebylo málo, tak ještě děkuju srdečně našim milým sponzorům, které máme vyjmenované ve foaje. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. A pozval jsem ještě kolegyni Majku. Takže teď já si ten okamžik, kdy se můžu přidat k děkování. Milí soubore Danaji,
teda podle těch, co stojíte na pódiu, to tak nevypadá, ale už 55 let nám předáváte svoje nejlepší umění, krásu, radost, zralost i mládí, zkrátka moudrost, vtip, dneska zábavu taky, zkrátka ty nejlepší hodnoty od našich předků. Díky vám a samozřejmě všem dalším souborům, které se postupně po vás potom začaly zapojovat a ve Strážnici je máme a také si jich moc vážíme. Díky vám nám tyto krásné hodnoty, toto bohatství ze Strážnice nejenom nemizí, ale jak se zdá, mizet ani nebude. Dokonce dneska jste nás moc mile překvapili všelijakými zajímavými inovacemi. Takže já si myslím, že si zasloužíte veliké poděkování za 55 let, povzbuzení do dalších 5 let. Na tom dalším výročí to 100% bude tady tato skupina, protože jste nádherně stancovaní. A také velké uznání za ten dnešní večer plných pětek, takže když dovolíte, tak já myslím, že whisky s číslem 5 by mohla být taková dobrá do toho scénáře. Takže všechno dobré. Přidávám a sice za Kulturní dům Strážničan. Když jsem vás viděla, ročníku 55 a hosté mladší a starší, tak jsem si říkala, co mě to připomíná. A došlo mně, že je to kulový blesk. Opravdu z čistého nebe. Máte stejný pocit? Doma se všechno tajilo, tak vůbec jsem netušila, co to může být. A myslím si, že se vám to opravdu fantasticky podařilo, protože ať už by to byl začátek nebo po přestávce, prostě kdykoliv, vždycky každým číslem jste nás ohromili. Takže já navážu na to tradičním způsobem, a tedy tradičním dárkem. A sice pro děvčata červené, ale sladké, pro kluky zlaté, ale sladké a za stařenku Procházkovu, kterou jste dneska tady nádherně, ten obrázek strážnice, strážnická tancovačka, to bylo přesně, jak kdybych slyšela, jak mě v 81. stařenka Procházková vykládala, jaké byly tancovačky ve Strážnici. Takže za ní vám děkuju, že jste se toho chopili a pokračujete dál. Hodně štěstí a těším se na příští rok. Máte úžasnou muziku, kterou si velice rádi půjčujeme od vás. A jelikož víme, kolik asi potu vás to stálo, když se na vás tak díval zblízka, tak jsme vám přinesli nějaké občerstvení, abyste ty tekutiny doplnili. A... Můžete zase chtěli potleskat vám, protože to bylo vážně úžasné. Děkujeme. Dobrý večer. My bychom chtěli popřát za soubor Petrovian, ať vám to i nadále dobře tancuje. A kdybyste Pulina nedohonili s tím demižonkem, tak máme pro vás další 5. Takže vidím, že těch 5 tady bude trochu víc. Něco tam zaznělo, že ten demižon vám vyslopal žerutinu, nebo něco takového. Tak vám za demižon neseme ještě jeden demižon. A aby těch 5 nebylo málo, tak je tu poukaz k můčkom na 2x55 čepiček. První 55 let
druhá do budoucna. Záleží, kdy si je vypijete. Děkujeme. A pokud jste už někteří vyrovnaní s alkoholem na dobro, tak pan Muška říkal, že dá i limonádu. Dobrý večer, milí dalejáci. Říkal jsem si, že budu strašně stručný, protože tady bude moc lidí, kteří budou chtět říct spoustu věcí, ale nedá mě to, tak vás poprosím o minutku. V rychlosti jsem se podíval, když jsme s Danajem začali spolupracovat my a zjistil jsem, že je to 18 let zpátky. Ty roky byly nádherné, strašně na ně vzpomínám. Jsem rád, že soubor je v dobré formě, i když byly i složitější časy, což čeká všechny soubory. Každopádně, já za cimbalovou muziku Strážničan. Hlavně přeju tanečníků, aby měli muziku, která jim bude vyhovovat jak věkově, tak názory na folklor a na všechno společné kolem toho. A dovolil jsem si něco málo z naší diskografie, abyste na nás nezapomněli. Můžete si to vypálit. Danajáci, ať vám aj v dalších tanečních rokoch Pán Bůh zdraví dá a od svého zachová, ať se vám vždycky darí, aspoň to jak dneska. A tady máte odlikovanou z Lipovianu, kde jsou naposledy. Naši milí Danajáci, my vám chceme poděkovat za všechny, kteří jsme v Danaji byli, kteří jsme v Danaji tančili a kteří jsme vám trošičku ze začátku taky tu půdu připravovali. Udělali jste nám velkou radost, moc vám děkujeme, že táhnete tu káru naši, v podstatě můžu říct společnou, táhnete dál a moc bych vám přála, aby vám to pořád dobře tancovalo, zpívalo, abyste si dobře zahráli na tom jevišti, protože jsme tady viděli hry taky. No a máme radost z toho, že Danaj neskončil a věřme, že ještě dlouhá léta neskončí. No a tak jsme vám tady připravili za nás, za všechny bývalé, ať už věčně mladé, kteří se scházíme a už to bude 15 roků příští rok, i za ty ostatní, kteří mezi nás přijdou občas, jsme vám přinesli něco sladkého na zub. A protože takovýchto pětek není nikdy dost, tak taky nějaké pětky ještě. A jako poděkování za folklorní sdružení Strážnická Veselská Horňácka, kterému pomáháte každý rok v Petrově dělat seniory, vám ještě jednou moc děkuji a přidávám další 5. Dávám za trpělivost tíčku. Poděkovat za krásný program, za úžasné výkony a popřát vám do budoucna hlavně hodně zdraví a úspěchu a nech vám to tancuje, zpívá, muzikuje, nech to zpívá. Súbor historického tanca a hudby Reminiscencie ze Skalice. Teda hodně zdaru do dalších roků. A jak to bylo vzpomenuté, nech máte ten rytmus ani noha, ani tady. Tady je taká malá rytmička pomůžka.
neměl prý hovorit o 200 rokami, co? Strážníci,